Sešli jsme se tu, abychom uctili památku pana Karla Františka Joudy. Zemřel ve věku 48 let na slepé střevo. Tragicky a nečekaně. Je těžké smířit se se smrtí jednotlivce, a natož ztráta takového velikána, jakým byl. Proto mi dovolte vyjádřit svou soustrast. Pan Jouda zvolil nedobrovolně jiný život. Život, který je nám dosud neznámý. My však, kteří jsme ho nenásledovali, neboť jsme dosud nemuseli navštívit zdejší nemocnici, si můžeme oddychnout. Patřil vždy mezi ty nejlepší. Čeho se chopil, to se mu dařilo. Uměl pít a měl proto potřebný talent. O to je pro nás nepochopitelnější, že tento nadaný člověk, který měl otevřené dveře k naplněnému půl litru, jimi neprošel. Staří Řekové proto našli slova útěchy. Koho pozy milují, umírá mlád. Drazí pozůstalí, rozlučme se s panem Joudou a ctěme ho v tomto smyslu jako výjimečného člověka. Zachováme si ho v paměti stále tlustého. Ale to nemáte ještě to, že jsem vůbec přijít? Šel jsem Michal a hned jsem spěchal, abych vám projevil upřímnou soustrast. Dobrá, mám děkuji. Ale zítra jsem s panem primářem Vlasta. Budu tam jak na koní v práci. Dětku, doktor, rychle, pane doktore! Pane doktore! No. Mohl byste se mi podívat na mýho starýho, nějak se mi nelíbí. Jsi starý je v pořádku, ale už nikam nechoďte. Dobrý den, sestřičko. A koukám, že kolega už je tady, ředitel taky, co? Ale přece vy za to snad nemůžete, nebo jo? No to je pravda, ale vysvětlujte to starýmu. To je hrozný. Všiml jste si, kolik tady chodí Vietnamců? No ani ne, ale všimla jsem si, jak náš doktor teďka začal pěkně chlastat. Dřív mu stačila jenom hůla, aby se mohl opírat, ale teďka musí mít ty psa, aby se mu vůbec mohl trefit. No, to já pak s kolegou promluvím, ale nejdřív zjistím, proč tady furt chodí ty Vietnamci. Dále! Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den. Jsme tady, jak jste chtěl. To jsem rád, že můžete. Ale posaďte se. Hned vám řeknu, chtěl jsem vás vyhodit. Ale za daný situace se to nemůžu dovolit, pánové. Jo? No víte, no. Furt nám všichni odcházejí. Pacientů mnoho, doktorů málo, že? Děkujeme, odcházíme, ale takže, posaďte se, zakrýš, posaďte se. Ale přece jenom to nenecháme tak. Tohle ne. Takže vám vezmu plat. Počkat, ale já nic neplatíte. To je jako, že mi budeme platit vám? Starý to vzal nakonec docela dobře, co? Je to ocás. Tak je, vole. Je, my jsme tady asi špatně. Jo, my se omlouváme. Co to bylo zase ty Vietnamci? Pane kolego, všiml jsem si, že poslední dobu nějak moc pijete. A co si to vlastně pořád brnkáte? Dal jsem se na hudbu. Založil jsem kapelu a to letí výzelek. Nejste náhodou ženatý? Jsem, ale to se nevylučuje, ne? Jo tak, aha. Jo, s tím pitím to mám pod kontrolou. No, toho se právě bojím. Všiml jste si, kolik tady chodí Vietnamců? Hele, mám tady další pacienty. To neumíte klepat? Co bych tady byl v negližích? Jako bych vás nikdy takhle neviděla. To sem netahejte. Se nějak roztrhli pytel s těma pacientama. Tak jdeme. Pánové! Tam jí nedávejte, dejte mi na stůl. Zatím změšníte. Jistě, sestro. Já to začnu jenom. Nebojte, uklidněte se. Bude dobrý. Všechno. To už je tolik hodin. Je docela bledá. Ale horečku nemá.
Pane primář, mám odníst ty nosítka? Ne, nechte je tady, až půjdeš pro našeho pacienta, asi do kapesníku, to je snad jasný. Jděte pryč. Tak děkujeme. Počkejte! Nikam se moc nevzdalujte. My budeme v autě a budeme mít puštěnou vysílačku. Jo. Počkej, co ty nosítka? Ježmarja, promiňte. Sestři, dejte ty kalhoty, ať se na to můžeme podívat. Hej. Jaká noha vás teda bolí? Pravá. To ukažte sestři, jak to vypadá. Ježiši. Pane doktore, ale to je šampuska, to je na moč. Nevadí. Co to máš? Umíš mlčet? No jistě. Učím se. Začal jsem chodit do večerní školy. Chtěl bych být doktorem. Ježišmarja, co to probíráte? Teď to jsou zvířata tohleto. Tak kniha Anatomie člověka je docela drahá a tuhle tu mám od dědy. On je myslivec, ale vůbec to nechápu. Ta kniha má být pro myslivce a přitom je tady napsáno, jak správně porcovat maso a to je snad pro řezníky, ne? Jediné zajímavé obrázky jsou tady vzadu. Tak jako já tomu moc nerozumím, ale tohle je zajímavý. Tu ránu má docela hlubokou, co s tím? Tam putuje, ne? Jste se zbláznil, ne kolego? Já to určitě s těma převážu. Prosím vás, sestři, že se tady baví dva doktoři, tak vy se do toho nepojďte. A kolego, máme tady nový kloub. Jo, tady. Ježišmarja, to je na dlouho, taky musím do hospody. Minule, 8 vrtáků v noze a šel pořád na stole, musíme to normálně odříznout. Jo, odříznout. A dopadne to jako minule, ne? Jste to odříznout a museli jsme to tady celý malovat. Ha, to určitě. Už to je. Prosím vás, já jsem vám snad předtím něco říkal, ne? No to vážně? No jo, opravdu. Dobrá práce, pane kolego, jako vždy. Co jste čekal? Ježiš, to je hrozný to čekání. Tak si taky něco čti. A to mě nebaví, ale něco bych se tě zeptal. Tak se ptej. Je to pravda, že doktoři spí se sestřičkama? No a proč si myslíš, že si dělám doktorát? Kvůli penězům to není. Jako saniták mám mnohem víc a kdybych chtěl ještě víc, tak bych se dal na herectví a teď bych hrál třeba v nějakém seriálu. Aha, tak děkuju, no. Hele, můžu na chvilku zmizet? No jasný, ale vezmi si mobil, kdyby nás scháněl primář, tak aby ti mohl zavolat. Pane primáři, dobrý den. Dobrý den, pane řediteli. Co, jak to je? No ale ani se neptejte. Co to? No, pojďte se na to podívat. Od té doby, co tady máme ten zákon pro ty cyklisty, že mají přednost a tak, se pojďte podívat. Slyšel jsem. Tady se nám hromadí kola. To je hezký, to je Jste ještě neviděl všechno. Tady orgány. Hrozný, co? Tam bychom se tady pomalu otevřeli pohřební službu. Ale co teď s tím? Ale rozdělili jste to pěkně, jako to. To možná jo, ale co s tím? A nemálo to nikdo řádný? Ne, právě že nebo. Nemá. Hejte, o to se nestarejte, to já postarám se. Já jsem si udělal účet na Aukru a já to prodám, to je v pohodě. Akorát nevím, jestli prodám ty kola. Jako. Jo, a to jsem chtěl. Viděl jste tady ty Větnamce? Nevíte, co tady dělají? To nevím, ale vedle udělali přítulek. No, počkejte. Slyšíte to? Ne, co?